Hele, nestřílej toho barmana, počkej. Dobrá, pojď, já nebudu, kamo, já mu řeknu do fuck yourself, ale... Jak jsme vytáhli ten papír, ne? Jako? To nejde střílet. Počkej. Au! Au! Necháme se zabít a dáme to anglicky, že? Oh. Dobrý den. Trošku lagy, jo. On povět střílí, já už se zabít. Bum, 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 bum. Tancuj, vykrucaj. On vykrucal. Help me. Hej, už jdou. Jde zpátečka, ty. Jedu. Já tak dám zpátečku. Možná máš zpátečku. Tak se to vlá... Jedeš na voze, nekoč to jede do Prahy, dělej. Počkej, dělej. Kurva. Já snad vystoupím. Já nemám řidičák na to. Hej Joši. Já jsem už víckrát nejedu. Tam musíme nastoupit, je! Tesko, jeď! My musíme přijít vlak do Prahy! Jdem! To cestě zastavuje u nás, bacha. Fail! Neudělali jsme to. Tak víte co, už ještě na který díla. Jako promiňte, já nemám stíčarný ty koně. Kdyby řekl, že je řidičák na koně, důležitý. Vůbec to je jednodušší. Co za ramba je vedle mě, vole? Punalol. Jdeme loko. Pojď. Kámore. To je debil. On mě zabil. Au. Krále. Tak se špíčá. Aaaa, tam nedoběhne. Otevř. Když to sebral, tak si taky já zajdu. Počkám, až tě zabil. Kurňa, to jsou vládě. Kurá na vládě. Myslíte, že to skáče? On mi utek kuň! A, kurá. Že máš koně z toho povozu. Ty jsi to odpojil. Já jsem tady první, kde máte vlak? Já tam nejsem. Jak to, ty vole, já jsem to kvůli vám neudělal. Já byl u toho vlaku, skoro na vlaku. Já byl pod vlakem. Já byl pod vlakem, to se taky počítalo. Já byl koně. Mapa, rozstřelka. Ore! Jdu s tebou. Jo, počkej, to ne. Já naboural, to nejede. Ten kuň je rozbitek. Ty vole, co mě parkuješ? Já jsem taky koně. Kudy? Teď kvůli vám běží na křivo. Chudák. On nedriftuje, to je rozbitý. To je strašně vypadni. Postříkám na vlád. Au, strop. Hop. Třeba kam to jede? Sakra. Já musím skočit na vlak, jo. To jste frajeři. Jo, on už ujel. To jo. Pojď sem! Já tady jdu pěšky, ne? No, už se ten trochu srovnalo. Pojď sem, ty hajtro, stůj! Dám ti obilí, nebo ovec se si zastaví. Stůj! Zastavou, vole, chytí ho, vole, zabrzdi. On už jede? Jo, já ho pronásleduji. To se povědám, jak se... zapojený v tom posledním vagónu. Počkej, já ho chytnu. Au, kam. Oši, já si počkám na novej vlád. Jo, on je ve vlaku. Ještě tam budeme ve vlaku. Já jsem se rozbil o kámen, abych jinak vytáhnul. No. Jsi to rozpojil, ale špatně, máš být na druhém vagónu. Vyspánu. No, a ještě dozadu. Řekni, až to nebo něco. Ale taky pocit, že taky spadne. Nespadneš. Ať spadne. To by bylo jako, co je to? Já budu doskakovat. Dělej. Já to už vyslal. Tady je ta mašinka, Tomáš. Jeden pytel, třetí pytel. Já mám jenom dva, ale. Hoši, a koukejte, jestli budete bezbraní. Zlatou ukradenu. Co nám bude vyprávět? Všechno si to udělali jenom kvůli tomu, abyste dostali tu psí známku za $6. Ale řeknu vám, že to byla falešná známka. Vlastně první doprava, pak doleva. Ty se brne! A teď tak zabije. Tak dobře jako první. Rážím! Dejte mu si trošku poládovi. Vemte ten vlak, dojedeme ho. Jasně. Já mám 4 hápka do prdele. Dopadla zemřel. Ježíšmarja, to je aim. Tak kámo, ty jsi ještě na té první mapě, nevole. Čom. Na zastávce. Čau. Na zastávce. Aj, nemusím. Já pojedu dál. Jeď. Ne, mi se to tam nelíbí. Kámo, on je neviditelný. GG, vyhráli jsme. No, můžeme jít domů. A, dobře. Nic ti nedám, až tak. Já si beru toho nalevo. Masory, otoč se doleva. Já beru. Předá kaselám se hoši. A to je na mě. To je každý něco do jednoho. Já se neumím trpit. Halo? Hola? Hola? Ne, tak se nejbej. Jseš prej kurva. Nevím. Ale já jsem se tam normálně sek, ale jsem se neměl dostat až pryč. Mě to tam prostě úplně vyploflo. No, vyskočí ty král. Já jsem pod vlakem, ne! Já jsem do toho na vagónama. Au! Taky pytel. Pomoc! Je tam zůstaň. Kde se? Kurva, schoval, halo. Já jsem schoval pod kůl. Já jsem se taky schoval. Nejoši. Ačko. Ty si vezmi toho na střeše, a sere, ty si vezmi toho vlevo. Jo. A jak to ještě? Já jsem mrtvý. Tak ten druhý ještě. Já? No. Drž toho vpravo. A já si beru toho pod barákem. Mám na něho na nic. Nemám nic, si mám jedy. To tady jde s títama. To dostaneš. On má cheaty. Hej, střelte do toho TNT a máte to vytešeno. Ježíši, ty to říkám. Petře, rozjedeme ho, pojď. Tak začni tlačit, nebo pojď. Ne, ty začni tlačit. Dobré, vidíš to? Ty vás se trefil. To byla cigánská ferovka, jeden proti 30.